Čau, já se jmenuji Pavel Širuček, momentálně pracuji na hře Apocalyptic Hero. Je to druhá hra, respektive třetí hra mé malé společnosti, ve které jsem sám. I když momentálně s jedním programátorem, Old Oak Den se jmenujeme. Začal jsem s tímto asi před 3 lety, protože jsem došel k závěru, že už možná nastal čas zkusit něco svýho konečně. Trošku se sebe realizovat, což jsem vždycky chtěl. A protože jsem nechtěl nic moc velkého, chtěl jsem udělat nějaký projekt, který bych jako taky byl schopen dokončit nejlépe sám. Tak jsem se rozhodl, že prostě budu dělat hry na mobily a tak, jo, uvidíme, co z toho vznikne dál. Nemusí to být pravidlem, že bych třeba vydržel u těch mobilů, protože se mně zdá, že to je jako ty hry dělat na ty mobily, že to je špatný v dnešní době. Věděl jsem to teda asi před těma x letama, když jsem s tím tak nějak začínal, tak jsem samozřejmě četl články o tom, že to je špatný prorazit a tak. Ale zase se mi líbilo, že v dnešní době je strašně jako jednoduchý tu hru udělat, jo. Díky těm engineům Unity a další, že jo. Já třeba používám Unity. A trošku jsem se naučil programovat kvůli tomu. A grafiku jsem vlastně dělal spousty let předtím, takže jsem zjistil, že dokážu tu hru tak nějak udělat od začátku do konce sám. No a to se mně hrozně líbilo. Blbý je, že možná jako nedokážu na tom vydělat nějaký peníze, jo, což může být asi pro někoho jako demotivující, ale musím říct, že mě teda momentálně teď toto strašně baví. Jo. Dělat to víceméně sám, rozhodovat se, každý den dělat něco jiného, neupadat prostě do nějakého stereotypu a prostě mi to strašně baví, jo. Co z toho vyleze dál, to se uvidí. Ke hrám jsem se dostal, určitě to začalo nějakým tím vlkem a zajícem, což byly nějaký handheldy z Ruska, který kopírovali stejné věci vlastně od Nintendo, myslím, že to dělalo, kde byl display a na něm publikávalo pár nějakých jakoby spriteů. Tak už tehdy mi to strašně chytlo, ale já jsem předtím hrál i deskovky, jo, ke kterým jsem se postupem času taky zase zpátky dopracoval. No a ty hry prostě, že jo, tady se člověk k ničemu nějak moc nedostal, k nějakým počítačům, ale můj kamarád dostal od své tety, která prostě tehdy žila ve Švýcarsku, tak dostal ZX Spectrum Delta, myslím, že. No a od té doby jsem mu strašně jako štval, protože jsem u něho byl pořád prostě nasáčkovaný. Hráli jsme pořád nějaké hry, já jsem si to potom ještě ke všemu začal od něho půjčovat stylem, že jsem počkal, až není doma, přišel jsem k jeho rodičům a poprosil jsem, jestli by mě ten počítač nepůjčili. Což oni mě půjčili a potom, když jsem samozřejmě ho šel vracet a potkal jsem se s tím kamarádem, tak mě moc rád jako neměl tu chvilku, protože jsem ho, toho jeho miláčka na chvilku zbavil. Ale tak jako tím vlastně jsem se dopracoval k tomu, že rodiče si všimli, že prostě u toho počítače trávím hodně času, takže mě pomohli potom si pořídit Didactic Gamma. No a na tom jsem začal už dělat nějaký hry. Vždycky jsem měl strašný strach, že když teda nějakou tu hru začnu dělat, takže nic nedodělám, takže jsem se snažil opravdu už od začátku dělat ty hry tak, aby to byla malá hra, abych to zvládl dodělat, jo,
sám, což si myslím, že je strašně důležitý si udělat prostě takovýhle nějaký cíle rozumný a jako nepřeceňovat se od začátku. Z toho didaktiku jsem přišel na Amigu klasicky, že jo, klasický přechod. Na té Amize jsem se seznámil s Deluxe Paintem, kterým jsem začal tu grafiku konečně dělat jako na nějaké pro mě ucházející úrovni. No a vlastně přes tu Amigu a přes nějaký časopisy, které tehdy vycházely, já nevím, jestli to byl Level tehdy a tak. No Excalibur možná. Excalibur, ještě. Jasně. Tak tam vlastně vycházely nějaký inzeráty od Petra Vochosky, jo. Že on prodával prostě nějaký adventury a tak dále. Takže já jsem ho nějak kontaktoval tehdy a domluvili jsme si schůzku, já přesně nevím, co jsem, já vím, že jsem vymyslel nějakou hru, vůbec to nebyla adventura, jo. Ale jenom tak na čtverečkovaný papír jsem něco nachystal, napsal jsem rádoby nějaký design dokument a šel jsem tam s ním, s tímto jsem šel teda za tím Petrem Vochoskou, on už tehdy byl v Brně, měl kanceláře v Černovicích. Tak vím, že se nám tehdy prostě přišel tady s těma papírkama nachystanýma a mluvili jsme spolu, on si to teda prohlídl, bylo vidět, že ho to absolutně jako nezajímá tady to. Ale on tehdy prostě hrnul ty adventury, že? A abych pravdu řekl, tak mě ty adventury jako nikdy nějak jako moc nebrali, ale tehdy prostě byla, to byl takový boom jako a prostě bylo to strašně oblíbený. No a my jsme si nějak, já jsem mu nějak ukazoval nějaké obrázky právě z té Amigy, jestli jsem to donesl na disketě, jak jinak, že tehdy asi, tak jsem mu ukazoval nějaké obrázky, co jsem dělal a on prostě se mě zeptal, jestli bych jo, nedělal na nějaké adventuře, myslím si, že to bylo tehdy, jak bylo hodně populární to 7 dní a 7 nocí, tak se chystala nějaká dvojka, 6 ženichů a jeden navíc, nebo něco takového. A už to chtěl jako ve vyšší kvalitě, ve vyšším rozlišení tu hru dělat a tak dál. Takže já jsem nachystal potom doma nějaký obrázky, jo, který prostě jsme spolu probrali, jako co by to mělo být. Mu se to líbilo při další zkoušce, kdy jsem mu to ukázal a domluvili jsme se. On mě prostě dal návrh, jestli bych jako nešel normálně pro něho dělat full time. Jo. Takže možná jsem byl úplně první prostě tady v České, nevím, co to tehdy bylo, v tom roce 95, jestli jsme byli federativní nebo něco takového, tak prostě možná jsem byl úplně jako první zaměstnaný profesionální developer her. Jo. Jako prostě začal jsem tam dělat grafiku, vymýšlet scénář pro Léto s Oskarem, což teda bylo taky jako propadák, že? Ale na tom jsem si vyzkoušel celý ten proces toho udělání hry. Tehdy vlastně jsem měl i toho kamaráda, s kterým jsme dělali na ZX Spectrum ty věci. Ten tehdy začal i dělat jako program pro tuhle tu hru. Pak ale na tom skončil, protože neměl čas, studoval. Takže to přišlo plynule na jiného programátora. No ale dodělalo se to, tehdy si pamatuju, že byla taková jako úsměvná situace s dubbingem, protože to byla, myslím si, že první profesionálně jako dubovaná hra česká, jako hercama. Jenomže, jak já jsem s tím neměl zkušenosti, tak jsem ten scénář nachystal jako těm hercům, jo, to, co mají říkat, číst, tak jsem nachystal tak, že to byl seznam textů, který na sebe nenavazoval. Oni na mě koukali, jako jestli jsem se nezbláznil, že? Já jsem prostě mladý kluk tehdy na ně koukal, že jsem se asi zbláznil, že jsem pochopil, že jsem to úplně jako špatně nachystal. Teď to bylo všechno domluvený, že jo, to natáčení. O tak. No nějak se to udělalo. Nebyli z toho teda oni nadšení, jo, za což se jim mají, snad ještě omlouvám teď. No ale tak dodělalo se to, celá ta hra. Dopadlo jako hodnocení jako špatný. Teď jsem snad někde četl, že i na Wiki nebo kde, že prostě, že tam byly nějaký narážky na homosexuály a na jako nějaký jako degradování žen a takový, jo, to jsem tehdy vůbec tak nemyslel, že? Ale prostě to tak jako asi někomu jako přišlo. Humor teda nic moc, že? No, ale dobrý, byl to prostě dokončený další projekt. V podstatě jako můj první
největší, jo, co jsem prostě předtím, tak jsem jenom vypomáhal ještě s nějakýma věcma, jo, Petrovi Ochozkovi. A tak s nějakou grafikou do nějakých her, které se tehdy dělali, třeba Leoš Havá čísla, jo. To tam dělal nějaký jeho kamarád, který tam s náma byl v kanclu. Jo, tak vím, že do toho jsem ještě dělal nějakou grafiku, no, jako jenom nějaký tlačítka a tak, jo. Ne, že... tak to byly takový začátky, jo. Potom vlastně to přešlo v to, že ten Petr Ochozka se rozhodl, že by jako měl nějakým způsobem expandovat, takže sehnal investora a začal se přemýšlet o jako v nějaké pořádné hře. Šli jsme do lepších kanclů, začal zhánět lidi, takže sehnal úplně prostě super programátora, který potom jako úplně jak kdyby se ztratil. Určitě jako někde je, ale vůbec nevím, co dělá, jo? Což mě tak jako napadá, že bych ho mohl zkusit taky najít, protože to byl kamoš. To byl Michal Bačík. No a ten prostě, tady ten byl ten programátor, potom dělal vlastně celý engine a programoval celou hru Hidden Adventures. Jo. Ale tomu ještě předcházelo to, že se vlastně hledalo, co bychom teda za hru dělali. Jo. Takže úplně původně přišli kluci s nějakým návrhem, že by se dělali nějací roboti. Měl se to jmenovat, myslím, že For Rent. Taky hodně to vycházelo z hry Crusaders, No Remorse. Tak nějak jako to mělo být něco podobného. Já si pamatuju, že já jsem tehdy hodně hrál Space Hulk Vengeance of Blood Angels. A v té hře bylo tak jako velice jednoduše udělané manažování týmu a rozmisťování týmu na tom battlefieldu. Celý se to odehrávalo v taky jako chodbičkách klasicky, že a teď Hulkové tam drtili ty vetřelce, člověk mohl jednoho postavit ke dveřím, jo, druhýho nechat projít uličkou, ten prvního kryl, jo, a vznikaly takové super situace, jo, a přitom ta hra byla jako strašně jednoduchá. Tehdy mě napadlo, že by mě třeba bavilo hrozně dělat něco takového. No a tehdy i vyšlo, myslím si, buď to demo, anebo celá hra Commandos. Jo. Jo, kde prostě hráč ovládal nějakou skupinku, byl to nějaký izometrický pohled. Jo, tehdy nás napadlo, že by to asi nebyl špatný nápad a strašně tomu i pomohlo, že se začal točit Zachraňte vojna Ryana, jo. Tehdy mě prostě napadl tady ten systém, že běžíš s nějakou bandou nějakých vojáků. Já jsem tehdy si říkal třeba udla partizány a tak, což asi naštěstí jako neprošlo. Ale prostě tak nějak z toho vyplynulo nakonec, že se dělalo teda SAS. Jo, což si myslím, jako, že byl hodně jako dobrý tah. A ještě teď by z toho šlo těžit. Ale tehdy nás bylo jenom pár. Ochozka Trading, to jsem neřekl, přejmenoval se na Illusion Softworks. No a začali se nabírat lidi, kteří už měli nějaké zkušenosti, pokud to šlo. Ta hra se začala dělat a já jsem záhy skončil tam. Jo, protože se jako nabral jeden člověk a přišli takový mezilidský vztahy, do toho vkročili. A takže mě Petr Ochozka vykopl, protože prostě se něco stalo. A já jsem skončil, jo. Takže tehdy jsem si říkal, že to je fakt jako špatný, že to, co mě tak strašně bavilo, jo, dělání těch her, takže prostě jsem takhle jako i asi svou nějakou blbostí a blbostí ještě někoho jiného takhle zahodil, jo. Tehdy jsem bydlel v Brně, že jo. Dokonce jsem snad bydlel, myslím, že i s Petrem Ochozkou v jednom bytě. A najednou to prostě skončilo. Takže jsem se vrátil zpátky, tehdy myslím, že k rodičům na nějakou dobu. A myslel jsem si, že to je všechno jako pryč. Jo. Tady ta kariéra s hrama tak. Přitom, a strašně mě to mrzelo, jo, protože ten Hidden jako jsem cítil, že to bude pecka. A měl jsem hromadu jako nápadů, který jako jsem třeba do toho chtěl propašovat. A tehdy to ještě šlo, že ten člověk, jako když nás bylo tak málo, takže každý mohl jako tak nějak jako kecat do toho designu, jo, do grafiky. Tehdy to fungovalo
Takže jsme se domluvili, jsme k sobě sedli, dali se postavit do té hry, tak jsme s Petrem Kupkem k sobě sedli a říkali jsme si, jo, tady pohni tímhle tím vertexem, tímhle takhle, aby ten low poly panáček vypadal co nejlíp. To si pamatuju doteď, že jsme takhle spolupracovali a že to bylo úplně super. No. Pak se to teda pokazilo, takže jsem byl nějakou dobu doma, nevím, co jsem dělal, myslím, že jsem čistil koberce a tak. Jsem prostě vůbec nevěděl, co budu dělat. No. A jednoho dne zavolal Petr Vochoska, nebo večera, tedy mu se to asi nějak rozleželo, a nebo prostě měl požadavek jako od kamošů, že, z Pterodonu, protože se všichni znali, že. No a tehdy Pterodon začal dělat Flying Heroes. A on prostě si vzpomněl na mě, naštěstí, za což mu děkuju, ještě teď. prostě mě zavolal, že oni zhání někoho jako na grafiku a že si tak jako vzpomněl teda na mě a jestli bych o to neměl zájem, jo. Tak já jsem byl samozřejmě nadšený. I když to nebyl hidden, tak prostě bylo to dělání her, což jsem prostě chtěl dělat, takže jsme se okamžitě domluvili na tom, že já se za těma klukama pojedu podívat, oni zjistí, co jsem zač, jestli by teda mě vzali nebo ne. No a dopadlo to dobře, vzali mě. No a začal jsem pracovat jako 2D grafik na Flying Heroes, takže jsem dělal textury, dělal jsem nějaký UIčko. Pořád se dalo kecat do designu, jo, pořád prostě ten tým nebyl tak jako velký, takže všichni do toho jako přinášeli svoje nápady a tak. Bylo to zase super. I když ta hra dostala nějaké ohodnocení nejlepší hra, kterou nikdy nikdo nehrál, jo, když vyšla. Když jsem se bavil s Jarkem, tak on právě říkal, že to měla být taková masivní hra s nějakým skoro otevřeným světem, o něčím s obchodováním a tak, a nakonec z toho vznikla v podstatě no. Arénová. No, no. Ubíralo se, že jo, to je jasný, no. Protože postupně začnou ty lidi zjišťovat, že nemají nárok, jako, jo. Jako všechno tohle to prostě, co si navýmýšleli udělat. No. Takže z toho vzniklo to, co vzniklo, ale prostě ta zábava u toho byla obrovská, jako my jsme to hrávali po tom LANu, prostě v té firmě, že jo, a normálně jsme se úplně perfektně bavili, jako věřím, že ty lidi, a jim myslím, že jako chodili nějaký potom maily jakože od lidí, kteří se k té hře dostali, takže to je prostě super, že se nemůžou odtrhnout, jako akorát, že těch lidí prostě bylo strašně málo, jako to nevím, kde se přesně stala chyba, to možná jako bylo aj jako špatně nějak jako marketingově podchycený. Ale do toho já jsem tak nějak neviděl, jenom se o tom tak trošku mluvilo, no, mezi všema, že prostě to Take-Two jako tomu asi tak nějak moc jako nevěřilo, takže se na to asi vyprdli tomu nějak ten marketing udělat, no. Což byla škoda, protože ta hra prostě byla podle mě super. No a tehdy se dali vydělat nějaký peníze, jako my, jako zaměstnanci. Tak vím, že ten Petr Vochoska tehdy na mě myslel a že jsem dostal i nějaký procenta z toho hidnu ještě, protože prostě to šlo. A asi třeba nějaký ty nápady tam moje zůstaly. Takže to bylo jako super. Tehdy jsem si koupil, myslím, první auto vojetý, díky tomu. No a pokračovala ta spolupráce s tím Pterodonem. Pořád jsme se stěhovali do různých kanclů, jo. Byli jsme prostě s Illusion Softworks v kanclech, pak najednou zase ne, jo. Byli jsme prostě každou chvilku někde jinde. Ale potom Flying Heroes se začalo teda přemýšlet o další hře. Jo, myslím si, že se nějak že byla možnost dělat, nebo někdo tehdy byl takový návrh, že by se dělala hra na motivy Ramba a tak. Já přesně nevím tu časovou posloupnost, jo? To mě trošku jako splývá, ale vím, že prostě to měla být nějaká, samozřejmě 3D hra prostě a normálně FPSko, jo? Protože to teď tehdy jako hodně frčelo. No, takže nakonec to dopadlo tak, že jsme si řekli, jako, že by to mělo být trošku jako nějaký kontroverzní, asi, aby to jako zaujalo.
což a napadlo nás jako díky tomu Rambovi asi, že by nebylo špatný prostě to situovat do toho vietnamského konfliktu celou tu hru. Což tehdy myslím, že žádná hra jako z toho prostředí nebyla. A dost to tomu určitě pomohlo, jo, tady vlastně tady to prostředí a vůbec jako zasadit to tady do té doby. No a proto mám taky na sobě jako tohleto tričko, jo. To je tričko z té doby, kdy se Vietcong vlastně dodělal. Sice jako je vidět, že dostalo na frak, ale to tričko je 17 let starý, jo. A já je doteď nosím, takže je vidět, jaká je to super kvalita a na tom je vidět, jaký je prostě a byl a je ten Vietcong super kvalita, že jo. Protože jsme to dělali všichni opravdu s láskou. Všichni, pořád ještě ten tým byl relativně malej, takže pořád ještě se dalo sednout dohromady a předníst nějaký svoje nápady. Všichni to prostě jako prodebatili, buď to ano, nebo ne. Takhle vzniklo i to třeba, že já nevím, jestli to bylo jako první hra Vietcong tady s tím systémem toho zaměřování a vykukování spoza těch překážek. Jo. To vím, že tehdy jsme se to snažili fakt jako prosadit a myslím si, že to jako třeba konkrétně pro mě to bylo hrozně důležitý. Jo. Takový to, že se člověk s tím vojákem schoval a kdy při zamíření vylezl nad nějakou překážku a tak. A to té hratelnosti z mýho pohledu strašně pomohlo a myslím si, že to fakt jako do té doby nikde nebylo. Já konkrétně jsem dělal postavy v té hře a vybavení těch vojáků. To probíhalo tak, že se sehnali normálně v České republice nadšenci, kteří, což já jsem vůbec nevěděl, že tady existují, jako nadšenci, kteří věděli o tom konfliktu ve Vietnamu jako spoustu věcí. A nejenom to, měli spoustu vybavení amerických vojáků. Jo. Protože si na to normálně už tehdy různě hráli, jo. Měli různý setkání a tak. Takže tehdy pár lidí prostě s tím začalo pomáhat, například Dan Kamas, jo, který prostě začal jako s náma spolupracovat jako nějaký odborník skrz tyhle ty věci. Takže ten sehnal hromadu věcí. Helmy, vybavení, ty vesty, na cokoliv si člověk vzpomněl, jo, co jsme potřebovali, jak on sehnal. Celý jsme to zbalili do auta vždycky, jeli jsme do nějakého pronajatého studia, kde byly nějaké podmínky pro toto dobře nafotit, jo, což teďka není vůbec potřeba dělat, jo, protože toho je na internetu mrak. Ale tehdy nic nebylo, takže jsme sehnali tyhle ty věci tímhle tím způsobem. On to napůjčoval od různých lidí, až toho bylo nějaké množství, tak se to všechno vzalo, zaplatilo se to studio a tam se to nafotilo. Ručně prostě z těch fotek potom se už teda, to už jsme měli jako digitální foťák, jo? Ale hromada věcí se fotila normálně ještě snad i jako na kinofilm. Vzali se tady ty podklady a normálně, že jo, v nějakých grafických editorech jsme z toho řezali ty textury, skládali to k sobě, jo, a dělali takový ty rozbalený, pěkný texturky. To stejné se dělo s obličejema, s pořádnýma ksichtama, protože vím, že jsme tehdy schválně vybírali jako takový jako týpky, aby už ve výrazu toho obličeje by byl nějaký charakter, že jo. To si myslím, že se povedlo, akorát se trošku možná nepovedlo to, jak jsem třeba některé ty modely a textury udělal, nebylo to úplně dokonalý, že jo? Takže když hráči tu hru hráli, tak něco mohlo vypadat jako tak srandovně, no. Ale my jsme se na tom všichni víceméně učili, jo, tohle to dělat. Tímhle způsobem jsme dělali ty postavy, pak byli další kluci, kteří to rozanimovali a byla to teda veliká zábava tady tohleto všechno. Jo. Když se díval na ten rozhovor s Michalem, tak on tam právě hodně mluvil o tom, že, a ty už si to taky trošku zmínil, no, ale že tím, jak vás bylo málo a byli jste pro to nadšení, takže jste jako fakt na tom dělali jakože na max, no, že jste spali pod stolama, říkal a tak. Jasný, no, to se spalo, jo. No, to bylo, ono to, tohle vlastně už tak nějak bylo u toho Flying Heroes, jo, když jsme prostě jako největší spáč v kanclu byl zrovna Jarek Kolář, jako jo. Jako ne, že by prostě pořád spal, ale on prostě nechodil jako domů, jo. On prostě normálně prostě makal.
Pak jsme ho našli, jak leží pod stolem. Kolem sebe měl Coca-Coli, jako ty lahve prostě. Pak se zbudil, šel makat. A prostě makal a za chvilku zase prostě po x hodinách zase spal. A prostě vůbec nechodil domů. Jako. No ale takhle měli jsme to tak většina. My jsme tam třeba v tom kanclu normálně jako žili. Že jo, jo. Tam byly postele, prostě to byl normálně byt. Jako, než jsme se přestěhovali do nějakých dalších kanclů, kde stejně taky byly postele. Prostě, jo. Vždycky se to tak nějak jako dělalo, aby ty lidi tam prostě, protože byli z celé republiky, byli i ze Slovenska. Na Vietkongu už dělali jako borci i Francouzi. Jo, byli tam dva Francouzi, dokonce i ženský už s náma začali dělat, jo. Už na tom Vietkongu, jo, byli, nevím, jestli na Vietkongu jedničce, nebo pak až na dvojce, ale prostě už tam byly i holky, jo. No, takže prostě bylo normální, že ty lidi tím totálně žili. A tak prostě se prostě makalo, pak se šlo na pivo, jo, pak se šlo prostě do kanclů spát, jako ráno jsme se zbudili, makali jsme a furt dokola takhle prostě, no. Tohle se prostě dělo i samozřejmě u toho Vietkongu, ale těch lidí už začalo jako být víc, jo, už prostě ty kancly potom nebyly úplně ty kanceláře, jako že by se to tam úplně dalo dělat, jako že by tam prostě byly ty postele a tak dál. Ale prostě ty lidi tak ani postele tehdy snad nepotřebovali, jako, že měli borci normálně pod stolem, prostě měli spacáky a v nich jako spali, že. Takže a třeba programátoři ty byli úplně jako, jo, tady na tohle, že. Prostě byli drsní, jako. No, tímhle způsobem se teda udělal ten Vietkong. Pak ta dvojka byla taková jako překotná, mně přišlo trošku, že se na to strašně jako tlačilo, aby to bylo co nejrychleji. A tam vznikly různý problémy, který už zmiňoval i ten medvěd, jo, ten Michal a Jarek o tom mluvil, že jo, a tak. No a tak to dopadlo, tak jak to dopadlo, nebylo to úplně jako špatný, ale žádný zázrak, přitom jako ty lidi asi jako ti fanoušci čekali, jako hodně zázrak, což tomu taky jako moc nepomohlo. No ale asi tohleto jako zapříčinilo to, že ten Pterodon se vlastně, nebo že ten Pterodon jako pohltil Illusion Softworks, jo? Nebo já nevím, jestli už to tehdy bylo Take-Two, nevím, no, možná. Ještě to byl chvilku Illusion, myslím. My jsme se samozřejmě všichni chystali na další projekt, jo, potom Vietkongu 2. Jako určitě jsme měli nadšení, jo, viděli jsme, že jako fungujeme jako ten celek, že to prostě dokážeme normálně ty projekty jako dodělávat, že se dokážeme na všem domluvit. Ale najednou přišla jako tahleta jako rána, že to prostě nedopadlo a že jsme najednou všichni se museli přestěhovat do kanceláří Illusion Softworks. No a tam prostě bohužel tím, jak to najednou byla obrovská jako masa lidí, tak najednou takový to domlouvání se, nebo taková ta možnost toho mluvit i do toho designu, jo, nebo do čehokoliv jiného, tak najednou se to úplně prostě ztratilo, jo. Nebo já jsem měl úplně jako ten pocit, že to prostě šlo úplně jako prý, že to tam prostě nešlo ani, jo. V tolika lidech prostě nemohli se všichni sejít a jeden přes druhýho hulákat, co by tam jako v té hře chtěli, že. Já jsem tehdy šel k Mafii a měl jsem, chvilku jsem dělal nějakou jako manažerskou pozici, že jsem prostě vyplňoval tabulky, chystal jsem tásky a taky věci a chodil jsem po lidech, kontroloval jsem prostě jako co kdo dělá, jak je na tom, jo, a to bylo jako, to bylo špatný, protože já prostě jsem spíš jako kreativní typ. Takže jsem pak jako řekl, že to dělat nebudu, že bych chtěl jako zpátky ke grafice, tak jsem tam stihl snad udělat nějakýho vojáka, akorát amerického z druhé světové války, protože ta hra měla nějak začínat jako tím, že nějakou scénou z druhé světové války, z nějaké té akce na Sicílii nebo tak. Ale to tam, myslím, ani nezůstalo. No, je tam jako úplně první mise je, ale no, nějak to strašně jako vořezali, já vím, že prostě. No, takže já jsem v tom Illusionu už vydržel jenom půl roku a skončil jsem, jo. Řekl jsem si, že prostě takhle mě to jako nebaví,
dělat. A rozhodl jsem se, že zkusím právě s tím Michalem Bačíkem dělat nějaký architektonický vizualizace pomocí toho jeho engineu. Ten Michal Bačík už tam tehdy nebyl, jo. On prostě skončil, to byl prostě jako úplně super programátor, ale skončil na tom hydnu, jo, a po těch datadiscích už ani na dvojce nedělal a založil si nějaký Lonely Cat Games nebo něco a dělal nějaký na mobily už tehdy prostě nějaký věci. Ale na to, když se člověk teďka podívá, tak ty hry tam prostě, tak tam jako nic novýho jako nevychází. Vůbec nevím, kde ten člověk jako skončil, jo. Ale byl prostě nabušený, jo. Normálně sám prostě udělal jako tu hru, jako to je šílený, jako. No, takže já jsem tam skončil, chvilku jsem se jako tak různě plácal, co jako bych to jako mohl dělat. Ty vizualizace, to byla jako z mé strany hloupost, protože já prostě tomu biznisu nerozumím, že jo. A prostě, takže já jsem to sice udělal jako krásný, co si v engineu, který měl původně Michal Bačík nachystaný na nějakou hru a dokonce něco udělali a předváděli to nějakým investorům v tom engineu, ale prostě se nechytli, tak on mě ho dal jako k dispozici, takže já jsem v tom udělal nějakých pár domečků, kterýma se dalo chodit. Nikoho to jako nezaujímalo nějak tehdy. A tak jsem přemýšlel, co budu dělat dál. V té době už lidi různě jako už aj se prosazovali ve světě, takže já jsem se tak nějak přes někoho dostal do Blamey, do anglické firmy, která dělala nějaký závodní hry, respektive dělala nějak, původně dělala nějaký mod pro nějakou závodní hru, prostě auta. Což mě teda jako nikdy nějak moc nebralo. Ale zháněl jsem prostě zpátky nějakou práci prostě v tom herním průmyslu. Takže jsem se dostal do téhleté firmy, která se asi po dvou letech, co jsem tam byl, zase nějak přetransformovala. Stalo se z ní Slightly Mad Studios. A tam jsem dělal prostě takové věci, jako že jsem dělal panáčky kolem trati, kolem kterých prostě sviští ty rychlý auta, takže hráče pořádně ani nevidí ty panáčky, že jo. A dělal jsem tam ty ruce na volantech a tak, jo. A tady ta firma dělala nějakou hru pro Ferrari, potom dělala další hry, pokračování Need for Speed, takže Shift a Shift 2, takže u toho jsem byl. U toho Shiftu a Shiftu 2, teďka oni dělají nějaký to Project Cars, myslím si, že už dokonce dvojku nebo tak. Teď zrovna vyšla trojka. No, a myslím si, že tam pořád jako dost Čechů, jo. Že nás tam jako jednu chvilku bylo hromada. Tehdy žádný koronavirus nebyl, že jo, ale už to šlo normálně dělat online, díky tomu internetu a to, jak to překotně šlo všechno dopředu. Tak bylo super, že ty jsi prostě jako oslovil tu firmu normálně na dálku. V životě jsi ty lidi neviděl prostě, jo. Nikdy, oni samozřejmě třeba zrovna to Slightly Mad Studios jako dělá každý rok aspoň prostě dělá nějaký vánoční večírek a ty věci, kde ty lidi jako můžou, když chtějí, tak prostě přijedou a všichni se tam jako setkají a vidí se navzájem, že je, ty vypadáš takhle. No tak to prostě jako fungovalo. Ale jako vůbec to nemusel absolvovat, taky věci, a ty v životě jako nemusel jako nikoho osobně jako vidět. Jo. Na nich je krásně vidět, že to funguje. Že ti lidi nemusí být nahnaný do nějaké jedné krabice, ale ty můžou si dělat odkud chcou, můžou cestovat, u toho prostě makat. Jo. Hromada lidí to řeší tak, že má nějaký ten karaván nebo něco a prostě jezdí po světě a prostě pracuje pro takovouhle firmu. No, tak to bylo jako taky zajímavý. Tehdy jsem vlastně už začal dělat z domu. A tehdy jsem se vlastně stal trošku jako takým asociálem asi, že? Protože jsem prostě byl zavřený v kanclu doma, ale jako v nějaké místnosti, co jsem jako jí říkal pracovna. Mám to tak doteď. Ale normálně jsem se to naučil, jo? Zjistil jsem, že mi to vyhovuje a prostě pokud to jako půjde, tak prostě to tak dělat asi budu, jo. V téhleté firmě jsem byl skoro 5 let a třeba auta a takovýhle věci, jo, ty závody, mě to jako fakt jako nic moc neříká, takže to vyloženě jsem to dělal jako práci. A taky mě to jako dostalo potom, že jo, protože jsem úplně jako vyhořel, normálně mi to přestalo úplně bavit.
normálně jsem nevěděl, jako co dál. Hry mě přestaly bavit, úplně jsem prostě z toho byl jako vyřízený. A už jsem ani nechtěl dělat hry, jo. Říkal jsem si, že to prostě nemá smysl a že bych mohl teda začít dělat něco smysluplnějšího. Takže jsem tam prostě po těch 4,5 letech, myslím, že jsem tam skončil. Ze dne na den zase. Ale ne, že bych jako nevěděl, co budu dělat, ale už jsem měl nějaký kontakty na prostě irskou firmu, kde zase dělal další kamoš, který prostě taky dělal testera, jo, pro Vietcong a tak. Potom jako odjel do Irska, tam se prostě dostal k jedné firmě, která dělala anatomii lidskou a dělala nějaký ty edukační, prostě edukativní ty aplikace a tady tyhle ty věci. Takže tam jsem prostě skončil taky na aspoň 6 let. Vím, že ze začátku že to jako bylo těžký, ale prostě najednou mě to začalo zase dávat všechno smysl, jo, ta grafika, kterou jsem dělal. Jo, myslel jsem si, že měl jsem pocit, že prostě dělám něco fakt jako jinýho a přitom něco, co by jako těm lidem ostatním jako mohlo něco přinést. Jako hry určitě taky můžou, jo. Ale já jsem toho měl prostě tehdy fakt jako plný zuby. Trošku mě zůstalo od té doby to, že mě jako málo co baví, jo. Málo která hra, jo. Já prostě nejsem schopný na trhu jako najít, nebo málo kdy jako najít něco, co by mě jako zaujalo. Jo. No, takže to nemá nic společného jako s herním průmyslem až tak, ale pořád jako ty postupy byly stejný, jo, vzhledem jako k tomu, co já jsem tam dělal. Akorát, že prostě zase po asi 5 letech jsem zjistil, že už jenom vylepšuju ten anatomický model člověka, prostě jenom jako jak se zlepšovala ta technologie toho zobrazování a procesory, prostě mohl znárvat víc detailů jako do toho modelu. Tak já jsem prostě jenom přidával další a další detaily, dělal jsem detailnější žíly, svaly a zjistil jsem, že to je úplně, že jsem zase skončil prostě na tom, že prostě nastal čas na nějakou změnu. No a díky prostě práci tady pro tyhle ty společnosti, pro ty Angličany a pro ty Iry, jsem se zbavil veškerých dluhů, který jsem měl, jo, protože jako ty peníze tam prostě byly jinačí, samozřejmě. I když člověk dělal z domu, tak prostě než jako od studií, který prostě fungovali tady. Takže díky tomu já jsem se prostě zaplatil hypotéku a tak dál. A zjistil se, tehdy jsem si řekl, že prostě možná je to jako poslední příležitost zkusit něco zase znovu sám, protože už jsem kdysi zkoušel ty vizualizace architektonické, což teda prostě na čemž jsem vyhořel. Tak jsem si řekl, že prostě začnu dělat ty hry. A vrátil jsem se úplně k té původní hře, se kterou jsem přišel za tím Petrem Vochoskou v tom roce 95 nebo 96 na tom papíře. Což prostě ta hra prostě byla o tancích, o nějakým kanónu, který ty tanky prostě rozstřílí na kusy. A motivace moje, což jsem na začátku nezmínil, nebo inspirace, byl normálně takový ten automat za 2 koruny, ta maringotka prostě, která jezdila, v ní byly nacpaný ty automaty, jo, a prostě děti hodili 2 koruny a hráli prostě nějakou dobu, nějakou prostě hru. Arkádový automaty, prostě klasika. Z této hry vycházela ta moje hra, s kterou jsem přišel za tím Petrem Vochoskou. Tehdy to nějak úplně jako padlo, že jo. A tak jsem si ji udělal sám po těch, já nevím, 15 letech nebo co. Jsou to, myslím, 3 roky, no, co jsem ty tanky udělal. Jako není to žádná zase sláva. Ale na tom jsem se naučil ten projekt udělat úplně od začátku až do konce sám. Což je obrovská výhoda dnešní doby. Tehdy, jako když jsme dělali Vietcong a tak dál, tak to prostě neexistovalo, tohle to udělat sám. V dnešní době to normálně jde. Jo. Díky těm různým engineům, díky těm knihovnám, prostě díky tomu, co všechno už je jako předchystaný. Člověk už pomalu ani nemusí umět jako programovat. Jo. Já jsem se tehdy naučil nějaký před těma 3-4 rokama nějaký základy C#. A s tím jsem si prostě vystačil, jo. Dokázal jsem to udělat sám od začátku do konce. Vydal jsem to, ta hra prostě nic, jako samozřejmě. To prostě jako ty lidi jako nějak nezaujalo, protože jsem pak přišel na to proč.
je to pomalý, jo, na těch mobilech ty lidi tam nechcou trávit jako hraním hodinu, ale chcou zahrát něco chviličku, dělat něco jiného a pak, když mají čas, prostě čekají někde na tramvaj nebo něco, mají pár minut, chcou se zabavit, jo, nějakou rychlou hrou, kterou dokážou třeba za tu dobu dohrát. Že. Takže potom jsem tak nějak se rozhodl, že zkusím něco jiného. Úplně, jo, odklonit se od těch arkádových věcí, ale pořád dělat jako svou hru. Takže jsem tak nějak zkoumal, co bych tak dělal a co by mě bavilo hlavně, i mě především, jako, že bych prostě k tomu sedl, k té mé hře a normálně, že bych si jako s chutí zahrál. A to mě normálně vydrželo, udělal jsem Dungeon Faster, což je takový hybrid mezi karetkou, jo, a takový jako kombinace všeho možného, někomu to přijde jako hrozný chaos, z čeho bych si taky asi měl jako vzít po naučení pro příště. No ale já tu hru prostě hraju třeba dodnes, jo. Jako prostě normálně se k tomu rád vracím, je tam udělaný nějaký ten mod arena, kdy ty lidi jako můžou jenom kvůli jako hrát o skóre, kdo bude lepší v žebříčku a je to prostě, jako mně to přijde jako super zábava prostě, jo. Nechci se nějak jako chlubit. Ono není až tak moc čím, protože jako sice úspěch to nějaký mělo, ale ne zase jako nějaký obrovský. 500 tisíc už se jí stáhlo, jo, nebo téměř. Jo, když spočítám dohromady Android i iOS. Má to fakt jako obrovskou jako základnu fanoušku, jo, který to baví, kteří jako by chtěli, aby jako to pokračovalo dál. A jenom abych se vrátil jako k těm principům té hře, tak já mám strašně rád jako náhodu. Jo. Tak asi v těch mých hrách, dokud je budu dělat, tak třeba bude ta náhoda. A zrovna v tom Dungeon Fasteru jako je jí dost, ale s tou náhodou se dá jako pracovat. Jo. A takže to přináší to, že ta hra je jako hodně variabilní a je po každý trošku jako jiná. A to asi ty lidi jako chytlo. Jde to zahrát za chvilku a přitom je tam něco, co jako, čemu se může věnovat jako ten hráč díl. Je tam nějaká jak kdyby kampaň. Je to udělaný tak, aby se tam dali přidělávat další věci, ale jak to dopadne, nevím. No. Teď dělám úplně zase něco trošku jako jiného, zase bude to akční věc. Zase je to prostě něco, co zvládnu víceméně udělat sám. Ale díky Dungeon Fasteru si mě našel prostě kamarád tady ze stejného města. Vůbec jsme o sobě nevěděli. A on na základě zrovna, myslím, vaší nějaké recenze ve Vision Game, tak protože to viděl a zjistil, že jsem prostě z Boskovic, tak normálně skrz jako tuhle tu recenzi normálně jsem mě našel a teď prostě spolupracujeme a bydleli jsme kousek od sebe, jo. Ale díky tady tomuhle, my jsme se vůbec neznali prostě a najednou prostě boom a jo, takže ten mě s tím teď jako hodně pomáhá a tak uvidíme, co z toho vyleze, no. Možná nepovede cesta jako přes ty mobilní hry, ale my se vůbec jako nebráníme tomu potom zkusit něco jiného. Máme hromadu nápadů prostě, jo. Akorát jako ten čas, no, to chce všechno. A občas teda nějaký asi i peníze, no. Co tě tak inspirovalo? Protože to tak vypadá, jak kdyby tam bylo strašně moc různých, jakože těch roguelike a zároveň je to něco jako karetní hra. Ta původní myšlenka je trošičku vidět ve zkušenosti té Paladiny, ve skillu, v tom jednom, v tom pasivním, kdy ona vidí, kde asi můžou být ty dveře. Na té herní ploše vidíš, tak jako podle toho, kam tapneš, tak najednou začnou se objevovat taky čtverečky, takový zarámovaný ty tajly. A to tě jako navádí, kde jsou jako asi ty dveře. A to je úplně prapůvodní myšlenka té celé hry. To bylo postavené na takovým tom hádání, myslím si, číslo. Jo, a který to číslo to je, jo. Myslím si, že na ZX Spectrum zrovna to byla třeba hra Zodiac Strip, kde jako hádal číslo, který si jakože myslí nějaká ženská, která se tam jakože na tom ZX Spectru v té pixelové grafice jakože vyslíkla. Nebo vlastně ty odkryval nějaký pole prostě v tom Zodiac Stripu. Ale ta myšlenka byla taková, že jsi prostě měl jako pole čísel a ona ti řekla, jestli myslí číslo, ty jsi normálně tukl na nějaký číslo a ona ti řekla, ne, to číslo je prostě menší. Který já si myslím, že jo. No a to je úplně prostě
původní, prapůvodní jako myšlenka jako ke vzniku toho Dungeon Fasteru. Já jsem chtěl takovouhle nějakou jednoduchou hru. A to všechno, co je v té hře teď, tak se normálně postupně na to nabalilo. Normálně mě to začalo jako, mě třeba bavili nějaký karetky hrát, samozřejmě, na mobilu, jo. Card Cravel, Thief Cards, nebo tak nějak, prostě od Tiny Touch Tales, jo, od toho jednoho borce, od toho Němce. Tak ty jeho hry mě se strašně líbily, jo, nebo líbí to teď. No ale ta původní myšlenka je teda vlastně ty čísla, jo, tady ta hra s těma číslama a všechno ostatní, ty karty vlastně a tak dále, to se postupně přidávalo, jo. Já jsem si říkal jako, dobře, tak je tam prostě, já tam honím, nehádali se čísla, ale prostě postupně ti to ukazovalo, kde to asi já měl jako x pokusů na to chytnout nějakou potvůrku, jako jo, na tom hracím poli. Měl jsi na to jenom pár, prostě jinak tě jakože bouchne, ubíde ti prostě nějaký hit point prostě a máš třeba 3, jo, a až když to nenajdeš, když nenajdeš na 3 pokusy, tak prostě jsi prohrál. No a na tom pak jsem si říkal, tak proč jako na těch políčkách, jako to tak jaksi prázdný všechno ostatní, proč tam jako by nemohly být nějaký věci, které by ti jako pomáhaly, jo. Takže jsem tam začal přidávat ty různé pasti a bonusy, pak mě napadlo dobrý, a tak proč jako bych, proč by to nemohl být jako boj mezi teda tebou a tou příšerou, ale tak, aby ty jsi viděl jako sebe jako nějakého toho hrdinu, který je tam pak jako vyobrazený, že jo, v té místnosti. A to už si začalo říkat od toho vylepšovat toho svého hrdinu, takže na to se nabalily ty karty, říkám, tak proč tam nedat ty karty, já to tak rád hraju teď, tak proč to prostě neskusit, jako, že jo, to tam napasovat, no. A ono to šlo, protože jsem přišel na to, že by bylo dobrý sbírat ty symboly, to tě jakoby odvádí pozornost od toho, že ty musíš jako hledat tu příšeru, najednou sbíráš ty symboly kvůli tomu, aby ses jako nějak připravil na ten boj, že jo. A ono to začalo tak nějak celý do sebe zapadat, samozřejmě byly nějaký chvilky, kdy jsem si říkal, že ta hra nedává smysl normálně, že to je taková blbost, že to nikdo hrát nebude. Tak jsem zašel tady třeba za kamošama do hospody, že jo, jsem jim to ukázal, oni to zkusili zahrát a když jsem viděl, že normálně, jako ze začátku všichni takhle šmrdlali, že jo, z toho takový ty hry Candy Crush a takhle, že jo, tak každý zvyklý takový to přetahování nějakého toho symbolu, tak jako ze začátku jsem si říkal, je, to asi, tak to asi nepůjde, ale tak jako rychle pochopili, že to je prostě, že sice to vypadá ten systém takhle jako vizuálně podobně, ale že prostě ta hra se asi hraje jinak a zjistil jsem, že ty lidi to jako začíná bavit. Jo, začali mě říkat, co jako je tam na prd, jo, začal se tam přidávat třeba, jo, že se to nesejvovalo ta hra, takže některé ty běhy byly tak dlouhý, že když to nedohrál, tak to pak strašně štvalo, jako že se to neuložilo, když jsi neměl čas, že jo. A to bylo to původní, co jsem od té hry chtěl, abych šla ta jedna místnost vyčistit za 2 minuty třeba, že jo. A tím, že jsem to jako neukládal ten progres, tak prostě to bylo úplně jako, tak to celý ztratilo smysl, že jsi to sice vyčistil, ale prostě. No a s tím mě hrozně potom pomohl vlastně ten programátor, ke kterému jsem se dopracoval díky tomu, že ten Dungeon Faster vyšel, ten save tam třeba nebyl vůbec, což ten to nedokázal udělat. Jako, fakt normálně hromada věcí, prostě bych to neudělal. Jako. Ale tím, že jsem to vydal a že prostě vyšly ty recenze, tak se našel ten programátor, ten mě s tím strašně pomohl a strašně jsme to jako posunuli dopředu. A hře to jako strašně pomohlo a výdělkům to nějak nepomohlo. Jako. Ale každopádně teďka je to v takém stavu, že to prostě celý jako normálně funguje, je to taky jako celý kompaktní a dalo by se to prostě dál a dál rozšířovat. Mám i nachystané rozšíření, kdy prostě teďka už moc nedává, když prostě máš těch zlatých zubů nazbíraných mrak, tak prostě ty je nemáš za co utrácet, jo. Takže já jsem měl nachystaný, že prostě si budeš normálně, protože si tam kupuješ ten šlechtický titul, takže si budeš jako stavět i město, jo, za ty zuby prostě a to město, jednotlivý budovy ti budou dávat nějaký bonusy, jo, tady ty věci, mám tu prostě ten design někde nachystaný prostě, jo. Aspoň jako taky ten základ, jo. Ale teď prostě díky tomu, jakože ten zájem o to dost opadl, tak jsem se začal věnovat spíš té nové hře a tu jsem chtěl trošku už touhletou dobou mít víceméně hotovou. Bohužel se staly nějaký, že jo, ten koronavirus a tak dál.
trošku se to prostě pokazilo. Kvůli tomu, že ten programátor už nemá čas prostě na tom dělat full time. Tak prostě se to trošku zabrzdilo, ale tak nevadí, no. Tak prostě já nachystám všechnu tu grafiku, všechny ty věci a on to prostě postupně doprogramuje a třeba to do konce roku vyjde, no. Uvidíme, no. A ona už je vlastně teďka venku taková jako beta nebo alfa? To je taková pre-alfa, no. Tam jsou dva hrdinové v té pre-alfě, co si lidi můžou jako zkusit zahrát. Já už jich tam mám 6 teďka, každý má speciální schopnosti. Nějaký zase, jo, zase vycházím z toho Dungeon Faster, vím, co se těm lidem líbilo, jako. Vím, co se jim nelíbilo, že prostě ta hra je svým způsobem jako překombinovaná. Jo, některý lidi to prostě vůbec nedají, jako, jo. Takže to, tady ta nová hra prostě bude spíš teda střílečka, ale tím, že ovládáš jako ty dva hrdiny a každý ho máš na jednom joy a každý má nějaký ty vlastnosti, tak ono se to začne celý jako nějakým způsobem doplňovat a začnou tam vznikat právě zase, si myslím, jako super situace, jako jo, který budeš muset jako řešit. Protože oni se budou muset navzájem různě krýt, že jo, využívat ty své schopnosti. Pak tam budou, jo, zase z Dungeon Fasteru takový ty předměty a ty věci v těch místnostech, jo, který jsi mohl najít, tak to tam zase to doufám, že propašuju tady do téhleté hry, že budeš objevovat jako jo, spoustu věcí. A celý to bude takový jak UFO, Enemy Unknown, že budeš mít jako tu zeměkouli a na ní se prostě budou dít nějaký, v nějakých místech nějaký prostě nadpřirozený věci. A ty s něma budeš jako pomocí těch hrdinů bojovat. Jo, budeš je vysílat na nějaký ty mise, jo, budeš dělat kombinace těch hrdinů podle toho, co prostě ta mise, co v ní budeš mít udělat. A, jo, takže si myslím, že prostě budou vznikat takový jako fakt dobrý situace. Jo. A zase bude to udělané tak, aby to člověk odehrál tu jednu misi rychle, ale přitom, aby se k tomu rád vracel a celý, aby to dávalo nějaký smysl a šlo to hrát dlouho. Ty jak postupně jako odhaluješ ty nepřátele, takže vlastně jakoby je sbíráš, tak jak to bylo vlastně v UFU a zkoumáš je, jo, v tom svém bunkru. A tím, jak je budeš zkoumat, tak ty odhalíš jako jejich slabiny a tím pádem je bude pro ty tvoje hrdiny jednodušší třeba jim dát nějaký fatal shot nebo něco takového. Takže normálně tam bude jako nějaký zkoumání, jo, tady tohohle toho vylepšování těch hrdinů, vylepšování jejich zbraní, a ti hrdinové budou mít různé zbraně, bude to celý takový, aby tam šlo přidávat jednoduše další a další věci, další země, jo, bude to takový, jakože prostě teď tam mám jako ty bunkry prostě opuštěný z druhé světové války, jo, kde jsou nějací zombí vojáci Wehrmachtu. Chtěl bych tam jako přidávat takový mytologický věci, jo, takový vycházet i z toho Hellboye, kterýho já mám strašně rád. Jo, taky nadpřirozeno a tady to vlastně tady ta jednotka se má jmenovat jakože speciální jednotka pro potírání nadpřirozených úkazů, jo, a entit, jo. No, tak s tím se dá strašně jako pracovat, jo. A to prostě našroubuješ hromadu věcí a prostě to mě na tom strašně baví, jako no. Teď vlastně i ten komiks, jo, by mohl být super, jako no. Tady z tohohle toho prostředí, no. Tak třeba se to povede, no. No a když teďka teda zmínil ten komiks, a tak s tím máš jaké plány? To teďka jakože zkoušíš, nebo chtěl bys to někdy zkouším. Vydat aj jako, že jo, tištěné? To by bylo super. Když bude čas, tak bych to postupně chtěl jako rozšiřovat. Původně jsem chtěl, aby to třeba byla jedna A4, jo, a vždycky jiný příběh s těma hrdinama v nějakým tom prostředí. A teď teda ten první příběh, najednou jsem zjistil, že ta jedna stránka je málo. Takže bude mít dvě tenhle, protože už ten scénář mám udlaný. Původně jsem to chtěl i jako nějaký marketingový jako tah, jo. Jakože pomocí toho komiksu, jak ho budu publikovat různě. Takže bych jako na to trošku přitáhl jako pozornost té hře. Protože ta hra třeba nemusí zajímat všechny ty, který by mohl zajímat ten komiks. Jo. Tím bych jako třeba mohl nalákat nějaký ty další hráče. Nebo vůbec jako nějaký ten zájem získat o tu hru. A zjistil jsem, že asi jako by se dalo vymýšlet jako těch scénářů mraky. A že by mě to hrozně bavilo, ale momentálně jsem jako strašně pomalej s tím. Jo. Prostě já než prostě tu stránku namaluju, tak to jsou jako 2 dny, jo, 3.
A to je jako špatný, že jo. Takže já musím postupně, když budu zase upadat do nějaké takové té letargie, do takového toho, že ježíš, teď tady zase dělám prostě nepřátelé už asi prostě 2 týdny a už mě to přestává bavit, tak zase prostě k tomu zase chvilku sednu a něco namaluju a prostě budu to tak nějak jako postupně vypouštět. A když se toho naschromáží jako dost, jo, tak prostě proč to jako nevydat, jo, i nějakým jako nějaké papírové verzi, jo. No, třeba by to šlo, no, třeba to bude dobrý a... Ale nevím, jo, já s tím mám, s tím komiksem zkušenosti takový, že já prostě čtu komiksy, jo, že miluju prostě od jako malíčka, ale jako nikdy jsem žádnej prostě v podstatě jako nedokončil. Milionkrát jsem to zase zkusil, jsem to xkrát, ale vždycky to prostě nějak usnulo, no. Ale teď jsem v takým stádiu, že asi vím, že bych to už dokázal prostě celý jako dotáhnout do konce. Hmm. Už vím, jak, jo, jaký ty procesy, co bych, jak to namalovat. Určitě, když jsem dělal pro tu irskou firmu, tu anatomii a tak, to mi jako taky určitě strašně pomohlo, jo, v nějakým kreslení a tak. Jako nejsem žádnej expert, má to hromadu chyb, ale vidím, že jsem se sám posunul od té doby, kdy jsem to naposled zkoušel, takže najednou je to prostě pro mě v tom, jako je to najednou jednodušší, no. Jakože si to dokážu představit díky i tomu, že jsem dělal v tom 3D a tak, tak si ty scény a tak dokážu jako představit i v hlavě, takže to určitě taky hodně jako pomáhá, no, tomu kreslení a vytváření toho komiksu, no. Takže je to zase taková další věc, co by mě určitě bavila zkoušet a dělat a bavit se tím. No. A pokud to přinese i nějaké výsledky, jako vzhledem téme Call to Den, prostě, jako k těm hrám mým a tak, tak jedině dobře, že jo. Hmm. To je akorát škoda, že prostě ty mobilní hry jsou takové, že třeba když za pár let už ji třeba nenajdeš, že jo? Protože se vyvíjejí telefony a na těch nových verzích to třeba nejde, těm vývojářům už se nevyplatí jako dělat updaty na to, aby to jelo na těch nových verzích. A že je třeba škoda, že takhle, když k tomu děláš komiks, tak bylo úplně super, kdyby to mělo nějakou potom, kdyby to vyšlo a mělo to nějakou speciální edici, že? Ale ty mobilní hry takhle nevychází, že by vyšla s artbookem a nějakým komiksem. A... Jako popravdě, jestli jako to Apocalypse Heroes se jako nějak nechytne moc, tak já jako nepřestanu asi dělat hry, jo. Ale už asi se odkloním hodně od toho mobilního trhu, jo. Protože to je fakt jako džungle, jo. To je prostě šílený, jo. Ale já mám takových jako fakt nápadů, myslím si, že i dobrých. A nejsou to žádné takové věci, které prostě budu dělat x let. Jo. Spíš myslím na to, že to prostě budu muset udělat sám nebo prostě ve dvou v nějakým kratším časovém úseku. Tak prostě klidně se vrhnu na, jo, na Steam a tady na tyhle ty věci, na prostě nejdřív na PCčko a i na ty konzole. Je to mnohem jednodušší se na to teď dostat. Jo. No, takže no, prostě bych to zkusil taky. No. A možná i to Apocalypse Heroes, tak je prostě, už jsme nad tím přemýšleli, že bychom to dělali tak, aby ten port prostě byl v pohodě a aby to prostě šlo i aplikovat tady na ty konzole. Tak, ono asi na gamepadu by se to hrálo docela dobře, že jo? Když přesně tak, no. Jako šlo by to, jo, jako pružné, jako no. Takže možná k tomu dojde. Jsme přemýšleli i nad Dungeon Fasterem, že bychom to jako nějak překopali, ale tam já jsem se hodně zasekl na tom UIčku. Nevím, jak to udělat, aby to padalo dobře, to rozdělení té obrazovky, jo, třeba na 16:9 nebo tak. Jo. Teď je to vyloženě portrétová hra. Jako, no. Takže... To jo, no, ale zase jako byla by škoda, kdyby takhle třeba po pár letech zanikla tím, že třeba ty Androidy, na které jsou je dělaná, tak už nebudou podporované. No a to právě možná, že bych třeba dodělal aspoň tu deskovku, že jo? Jo? To by mohlo být taky zajímavý. Já tady mám právě poznačené, že jsem viděl, že jsi dělal na nějaké té deskovce, akorát jsem tě teda nechtěl přerušovat, když si tak postupně navazoval
Tak o tom ještě můžeš něco říct, jako proč si se rozhodl dělat na deskovce, nebo? Já tehdy, když jsem dělal u těch Irů, a jak mě to začalo ubíjet, jo, jak prostě to byl ten šílený stereotyp, tak jsem začal hledat něco, co by mě bavilo. A já jsem prostě už jako v mládí, když jsem byl jako malej kluk, tak jsem si jako nějaký deskovky dělal víceméně sám pro sebe, nebylo to moc s kým zkoušet, jako a když, tak prostě tak to bylo vzácný, že někoho nahnat k nějaké věci, co jsem prostě sám vymyslel, a aby to dávalo, že většinou těm lidem to jako moc nedávalo smysl, nebo prostě radši hráli Člověče nezlob se, nebo tehdy vlastně už jako se hráli lepší hry, že jo. No, ale prostě už na začátku té mé nějaké kariéry, nebo prostě už když jsem byl malej, tak jsem prostě zkoušel dělat deskovky podle normálně i počítačových her, jo, že jsem prostě vzal normálně hrací plán od Člověče nezlob se, otočil ho a na druhou stranu nakreslil prostě nějaký plán ke hře, třeba vím, že jsem dělal třeba podle hry, která byla na ZX Spectru určitě a určitě na dalších počítačích, tak jsem dělal nějakou hru podle hry Bruce Lee, jo. Prostě nějakou jakože skákačku, a člověk chodil pindíkem jako různě prostě tam potkával nějaký pasti a nepřátelé a tak. No ale zase prostě až po x letech jsem se dostal k tomu, že by mě tohle to asi jako bavilo dělat zase. Tak začal jsem tak nějak zkoumat tu komunitu kolem těch deskových her. Zjistil jsem, že je tady hromada lidí, co prostě vyvíjí vlastní hru. A rozhodl jsem se tak nějak pomoct tím, co jako umím, jo, tou grafikou a tak, jako projektu Sorcerer, což byl jako projekt, což byla karetní hra taková, nebo je, od jednoho slovenského kamoše, s kterým jsem se jako seznámil skrz nějaký fórum, na kterým on posílal nějaký progres té hry, kterou dělal při svým zaměstnání jako po večerech. Tak jsme se nějak domluvili, já jsem prostě pro něho začal dělat grafiku do té hry, aby mě to vytrhlo prostě z toho stereotypu, a jako to fungovalo super prostě, jo. A ta hra potom vyšla, já jsem z toho měl potom i nějaký peníze, s kterými jsme prostě na začátku ani tak nějak moc jako nepočítali, ale každopádně něco z toho potom bylo, takže vzhledem k tomu, že se z toho celkem stal jako komerční úspěch, tak jako proč ne, že jo? Když to ty peníze jako dokáže vydělat. No a tak začal jsem prostě vymýšlet i nějaký další svoje věci. Třeba zrovna ten Dungeon Faster si hodně říká jako o to normálně udělat podle toho deskovku. I mě psali nějací lidi, jo, jestli by mohli podle toho udělat deskovku, tak já jsem jim jako psal, že tak nějak bych možná si to zkusil jako sám, ale jako bylo vidět na tom, že prostě by to možný jako bylo a že nad tím ti lidi uvažujou. No. Takže mám něco jako rozpracovaného, jestli k tomu dojde, nevím, ale třeba jo, nehledě na to, že mám rozdělaný ty deskovky, myslím tři, jo, v podstatě, jo. Jakože bavilo by mě to, ale toho času teda moc není, jo. Takže uvidím, jak to dopadne, ale asi k tomu jednou dojde. Přijde mě to prostě škoda toho nevyužité komunity kolem toho Dungeon Fasteru a toho určitého úspěchu jako k tomu a tomu, že si to o to říká, prostě to zkusit jako. Jo, tak ono je víc takový, že vlastně Vláďa Chvátil, jestli se s ním znáš, že jo, tak ten znám, vlastně... Tam jsem jsem tam jednou šel dělat, zrovna jsem začal dělat ty tanky na ty mobily, nebo jako při tom přechodu jako od té irské firmy jako k tomu Old Oak Den, tak jsem vlastně zkusil, jako že bych třeba šel k tomu Vláďovi, vím, že hledali nějakého prostě člověka skrz grafiku, který by tomu jako tak jako udával směr a všechno to tak nějak jako sladil, jo, ty mobilní věci, které oni dělají, protože to bylo nějak v době, když pracovali na té mobilní verzi. Mají to Through the Ages? No. Jo, přesně tak. Jo. Takže oni to zrovna chystali, já v té době jsem tam přišel. Vím, že mě strašně připomněli ty kanceláře, to byl Beat.
Jo, teď už určitě jsou někde prostě v nějakých krásných kancelářích. Tehdy, když jsem tam byl před těma 2-3 rokama, tak vím, že to byl nějaký byt a mi to strašně připomnělo ten Pterodon, jo, ten začátek prostě. Jo. A i Illusion Softworks vlastně, jo, i když jsme začínali, tak jak jsme začínali po těch bytech. Jo. A ty tam byly prostě ty postele rozházený, na které bylo vidět, že tam prostě ti borci spí a úplně hrozně prostě déjà vu, úplně šílený. Jako, no. No každopádně, jako dobře jsme pokecali, nic z toho jako nevzešlo, protože já jsem stejně asi byl tehdy tak nějak přesvědčený, že bych chtěl dělat to svoje, jo, a ti kluci to na mě samozřejmě asi jako poznali, že to asi jako až tak vážně nemyslím, jo. Tak prostě zkusil jsem to, jo. Mohlo to být zajímavý, ale díky tomu, že jsem tam nebyl, tak vlastně, nebo neskončil tady v této firmě, tak vznikl Dungeon Faster, že jo, a pokračuju dál, jo. Nakoplo mě to a kde skončím, to nevím. Ale budu se snažit to dělat, protože mi to strašně baví. Je to prostě takový období, kdy mě ty hry zase začaly, ten vývoj těch her zase začal bavit a kdy mě to zase dává prostě nějaký smysl, protože si do toho kecám v podstatě sám, že jo. Už prostě asi bych nechtěl jít do nějaké velké firmy, kde prostě se budu starat o jednu jedinou věc a za chvilku z toho budu zase špatnej, ale prostě pokud by to šlo takhle, jak to mám vymyšlený, tak by to prostě pro mě bylo super. A můžu to jako doporučit i dalším, protože fakt v dnešní době ty hry dělat je mnohem jednodušší. Jo, jak už jsem tady několikrát řekl, prostě jestli má někdo nějaký nápad, tak prostě ať to každopádně prostě zkouší. Protože ta doba tomu prostě přeje. Jo. Asi si nemůže myslet, že prostě na tom zbohatne. To asi ne, ale jako třeba koníček a pak následně s něčím se chytnout, jako ta možnost tady, ta pravděpodobnost je jako celkem velká. No. Pokud člověk vyloženě jenom nekopíruje něco, asi je třeba pro začátek není úplně dobrý jako myslet si nebo jako přicházet s něčím strašně originálním, možná jako rozvíjet nějaký starší myšlenky je nejlepší jako postup. No ale určitě prostě to zkoušet. Jo. Je to prostě zábava dělat ty hry. Tak ti teda poděkuji za rozhovor, že jsem tady mohl přijet k tobě a budu ti teda přát, ať se Apocalypse Hero povede. I když možná bych byl zvědavější na tu tvoji kariéru na Steamu než na mobilech, ale pořád ti budu přát, aby to jako mělo úspěch. A díky, no. No, není zač. Já moc děkuju, že jsi se mnou ztratil tolik času. A pro mě to bylo úplně super, jsem si oživil spoustu věcí, když na to tak myslím, na to všechno, jak to prostě proběhlo. Ta celá kariéra a to, jak to probíhá, tak za to jsem jako hodně vděčnej, no. Že to můžu i díky tobě jako podat dál. Třeba to někoho bude zajímat, no. Co se dělo a bude dít.